A je to Martina Procházková. Otvírám třetí obálku, která je nadepsána Druhá malá vicemis Polabí. Ještě může být i z vás oceněných kdokoliv. Samozřejmě z vás neoceněných rovněž. Druhá malá vicemis Polabí je Anna Hamanová. Tak a tady už to vypadá, že budou potřeba rodiče, aby pomohli, to už nepobere, tak máme-li zde tatínka či maminku, pojďte pomoct s cenami, nebo sestra, pojďte pomoct, to už nepobere. Tatínek sportovec. Tak Aničko, postav se mezi děvčata. Otvírám obálku s nápisem Malá první vicemis Polabí. A je tady napsáno Michaela Vlastníková. Opět bude potřeba tatínek, sestra, bratr, maminka. Cen je hodně. Kdo pomůže, Míše? Už se někdo hrne. Ani tatínek nemá dost rukou. Tak, a je tady obálka Malá mis Polabí 2010. Jedné z vás teď uděláme velikou radost, ale vy, které tam své jméno neuslyšíte, nebojte smutné, protože konkurzu se zúčastnilo 120 děvčat. Ve vaší kategorii bylo 120 děvčat a vy jste mezi těmi 10 nejlepšími. Cen je bohužel méně než 10, takže ta, která teďka bude mít velikou radost, tak samozřejmě vy, které to radost mít nebudete, nezoufejte, neplakejte, protože jste byli všechny báječní. A já poprosím pro 1, 2, 3, 4, 5 dívek, které nebudou oceněny, potlesk, protože jedna potleska asi. Ještě nevíme, kdo to je, teď se to dozvíme. Malá mis Polabí 2010 je Lucie Březinová.
poprosím tatínka, maminku, sestru, bratra pomoct s cenami. Pojďte pomoct. Je zde někdo? Pomůže někdo Lucii? Máme tady nějakou pomocnou ruku? Pomocná ruka, ano, už jde pomocná ruka. Lucie Březinová, Malá Miss Polabí 2010. Samozřejmě všechny dívky získávají příspěvek na dovolenou v Chorvatsku a první 3 dostávají ten příspěvek větší a samozřejmě Miss Polabí dostává kompletní pobyt v Chorvatsku od cestovní kanceláře Aurea Tour. Tak, vy se můžete jít koupat s lehátkem rovnou. Paní Rehová předává ještě příspěvky na pobyt v Chorvatsku. To bude krásný vlek z Chorvatska letos, teda v Chorvatsku krásný vlek z Polabí. Tak. Ještě je jich jenom 10, je to problém to spočítat. Tak, děvčata, my vám za pořádající Kulturní informační centrum a agenturu Hit Studio děkujeme za vaše skvělé vystoupení zde na soutěži Miss Polabí. A jak říkám, radujte se, protože z dalších 110 děvčat zůstalo za vámi a vy jste měli dneska možnost předvést všechno to krásné, co umíte a potěšit nabité divadlo na Kovárně. Takže Malá Miss Polabí a její kamarádky.